Dobrý den, milé obecenstvo, dobré ráno nebo dobré odpoledne, podle toho, v kolik hodin se na to koukáte. No, dneska se půjdeme podle názvu podívat na nějaký strašidelný historky, zážitky, příběhy, který jste mi převážně vypsali do komentářů pod minulý video. A když jsme u toho minulého videa, žádal jsem vás o 7000 lajků do 24 hodin. Vy jste tam 7000 lajků dali do 1 hodiny, a teď je tam skoro 20 000 lajků, což chápu, protože jsem prostě frajer. Ne, dělám si srandu, vážím si toho, moc vám děkuju, protože takový úspěch, kor v lednu, jsem na YouTube svých videích nečekal, takže díky moc, fakt si toho vážím. Proto doufám, že i tady to video oceníte, dáte tady 7 000 lajků, tentokrát opravdu stačí do 24 hodin. Jestli to zvládnete do hodiny u tady toho videa, to už úplně nevím, ale možná jo. Jo, nebudeme to zase přehánět, urážím nebo dělám si srandu s Fizyho a de facto dělám skoro úplně to samý. Nicméně v popise videa máte odkaz na merch, pokud chceš tady tu úžasnou mikinu, kde je i vzadu opičí logo, vidíš? Když si to objednáš, budeš patřit do naší silný YouTube komunity a odběr, zvoneček a jdeme se vrhnout na ty strašidelné příběhy, které jste mi pod minulý video psali. Nicméně, jelikož tady to video bude hlavně o zvuku, že vlastně nebude potřeba obraz vůbec, tak tady obraz nebude. Ne, dělám si srandu, dnešní sponzor videa je SF Games, takže v popise videa máte odkaz, děkuju, SF Games mě zasponzorovalo a bude to tady běžet jako takový vizuální prvek. Takže díky moc a jdeme svrhnout na ty story a komentáře, který jste mi psali pod to minulý video. Jdeme se, dámy a pánové, podívat na první komentář, první storku, první děsivej, hororovej, strašidelný zážitek, který mi tady vyjede v komentářích, protože vy jste ty komentáře rozhodně četli, rozhodně jste je lajkovali a podle toho je taky budu vybírat a číst. Samozřejmě dostane se i na ty, kteří napsali komentář třeba, nevím, 2 dny po vydání videa, anebo tam nemají tolik lajků, ale dáme přednost těmto lidem, ať to pořádně nastartujeme, protože rozhodně ty nejvíc lajkovaný komentáře budou nejvíc šťavnatý. Bára de Wolf píše komentář. Moje krátká historka. Není to tak dávno. Jednou jsem v noci, bylo to asi ve 2 hodiny ráno, skoro už 3 hodiny ráno, šla do koupelny z mého pokoje. Není to tak daleko. A když jsem se vracela zpátky, tak jsem v chodbě, kterou vidíte, když jdete do mého pokoje, tak jsem tam viděla stát mého malého bráchu, který mu bylo 5. V tu dobu, co se mi to stalo, už dávno spal. Tam stál a díval se na mě. Ale když jsem mrkla, tak už tam nebyl. Doteď nechápu, jestli to byla halucinace nebo ne, ale byla jsem posraná až za ušima. To já bych byl posraný taky, hele, víš co, já bych udělal, já bych se rozeběh na kopu jak fotbalový míč, ne, dělám si prdel, to bych neudělal, ale musíme to trochu ulehčit, tu strašidelnou atmosféru, ale znova hudba. A znova se vrhneme do toho strašidelného můdu, OK? OK, dobře. To vám řeknu taky jeden děsivý příběh, který se nestal mně, ale stal se kamarádovi. A možná mi kecal, já nevím, ale bylo to na základce ještě, takže je dost možný, že mi kecal, ale byla to podobná věc, jenže se nejednalo o sourozence nebo o rodinu toho kámoše. Ale taky takhle viděl dítě. Stalo se mu to, že se mu zdál sen a on vyšel ze svého pokoje a když vyjde ze svého pokoje, tak vyjde do nějaké místnosti, kde je v rohu skříň. A za tou skříní je nějaký krátký prostor. No a jemu se zdál sen, že se probudil, ale jenom se mu to zdálo, že jo, to je takovej ten sen ve snu. Prostě se probudil a slyšel, jak brečí nějaký malý dítě. No tak v tom snu vyšel z toho svého pokoje, no a když vyšel, tak viděl obří díru ve zdi. V tom místě za tou skříní, kde byl kousek toho prostoru, tak tam prej šel, tam byla díra ve zdi, jak už jsem říkal, a byla tam nějaká, ne místnost, prostě to byla nějaká prohlube, něco jako skála, jako jeskyně. No a tam byla oběšená nějaká malá holka. Furt je to jenom sen, jo, není to realita. On se z toho probudil a když vstal, tak měl nějaký takový nutkání, že chce se ujistit, že se opravdu nic reálného nestalo. A on jak vstal a otevřel dveře, tak první sekundu předtím, než mrknul, jak byl ještě ráno rozespalý, měl takový ulepený oči, tak tam prej viděl stát nějakou holku, neví, jestli konkrétně tam tu je to možný,
že tam viděl stát nějakou siluetu nějaký holky a jak prostě mrknul, tak nikdo tam nebyl, ale že tam fakt na zlomek sekundy viděl stát nějakou siluetu nějaký holky. Přeberte si to, jak chcete, tady díky tady tomu komentáři, díky tady té historce jsem se na to vzpomněl a jdeme si přečíst další. Máme tady další, možná asi trochu na odlehčení. Na mě kámoška hodila provázek a já jsem si myslela, že je to pavouk a dostala jsem hysterický záchvat. Wow, děsivé, hororové a no upřímně asi bych se taky posral, takže tak no. Mně se stalo to, že jsem mal noční paralýzu. Není to noční paralýza, je to spánková paralýza. Jen aby jsem tady ukojil potřebu hnidopichu, který by měli potřebu tohleto říkat, ale prostě je to správně spánková paralýza. Já jsem to zažil jednou jako malej kluk, vybavuju si to. Vím, že jsem v tu chvíli byl strašně nemocný. Lidi, spánková paralýza, to je kapitola sama o sobě. O tom by se dalo natočit samostatný video o nějakých zážitcích ze spánkové paralýzy a tak dále. Rozhodně jsou nějaký fóra, kde jsou napsaný spousty, ale spousty příběhů nebo zážitků a zkušeností se spánkovou paralýzou. A na nějaký video si to rozhodně můžeme nechat tady to, ale já jako malej jsem měl spánkovou paralýzu, bylo to, když jsem byl nemocnej. Tím malej mám na mysli, já nevím, třeba 10-11 roků. A doteď si vybavuju takovej ten pocit bezmoci z toho vstát z té postele a vůbec se hejbat. Já si pamatuju, že jsem neviděl nějaký děsivý postavy nebo něco, viděl jsem nějaký siluety, jak chodí ve dveřích, ale to jsem ignoroval, páč vím, že bylo pozdě ráno, nebo myslel jsem si, že už bylo pozdě ráno. Tím pozdě ráno myslím někdy v 9, v 10 hodin, což je vlastně už dopoledne 10 hodin. No a moji rodiče vždycky vstávali brzo, někdy v 7, nejpozději v 8. A bylo mi jasný, že to jsou rodiče. Vím, že bylo světlo venku, nebo se mi to akorát zdálo. A ty siluety tam chodily jako dost aktivně. Nepamatuju si, jestli jsem slyšel nějaký hlasy nebo něco. Mám takový pocit, že spánková paralýza způsobuje jenom vizuální halucinace, nejsem si jistý, možná i zvukový a nejsem si jistý, jestli jsem slyšel, že si mezi sebou povídají, ale vím, že jsem to nějak nevnímal. Co ale vím je, že když jsem zavřel oči v té spánkové paralýze, tak jsem viděl pod víčkama různý ornamenty, které se zvětšovaly, zmenšovaly, byly tam nějaký strašně velký třeba ornamenty, třeba kola a vím, že mi z toho bylo totálně blbě. Přišlo mi, jako by to trvalo třeba 20 minut nebo možná díl, prostě jsem u toho úplně umíral a vím, že jsem nebyl fyzicky schopný vstát z postele, prostě to nešlo, chtěl jsem dělat takový ty mrkavý pohyby toho, že se snažím probudit ze snu, ale nebyl to sen. No a když jsem se probudil, tak jsem zjistil, byl jsem spocený jako kráva, to je jedna věc, to možná bylo tím, že jsem byl nemocnej, nebo to, že jsem byl nemocnej, to možná ještě zhoršilo. No ale když jsem se probudil, tak bylo zhruba 5 hodin ráno. To rozhodně rodiče nebyli vzhůru a vím taky, že nebyli, protože když jsem vstal, tak všude bylo zasnuto, nikde nebylo žádný důkazy po tom, že by tam někdo potom bytě chodil před nějakou chvilkou a vůbec jsem nevěděl, co se stalo. Nevěděl jsem, co to je, myslel jsem si, že umřu, vole, že mám nějakou nemoc v tu dobu. Myslel jsem si to tak 10 minut, pak jsem si rozhodně sedl ke kompu a hrál GTA San Andreas. Já vím, v 11 letech jsem docela baller, vole, docela rebel, vole, hashtag bastard. No a až s postupem času, před několika lety, jsem vlastně zjistil, že to nejspíš byla ta spánková paralýza. Jak už jsem říkal, odborníci, neodborníci, vyjádřete se dole v komentářích. A nebo mi napište i váš zážitek se spánkovou paralýzou, pokud nějaká byla. Jinak, pokud nevíte, co spánková paralýza, je to vlastně to, že vy se probudíte vědomně, ale neprobudíte se fyzicky, když to řeknu takhle blbě. Je to opak náměsíčnosti. No ale co se mi stalo už docela přednedávnem, bylo to zhruba před ani ne půl rokem, asi půl rok to byl. Já se probudil, zrovna jsem koukal na videa o tady té spánkové paralýze. No jak jsem se probudil, tak jsem se koukl na zeď, kterou mám hnedkom vedle postele. Podívám se na ní. A vidím tam normálně ledního medvěda. Ale byla to fakt jako otázka sekund, jo? Fakt jako sekunda dvě. Jak jsem si to uvědomil, jakože počkej, to je blbost, vole, lední medvěd, to je za hovno. Tak jsem prostě nějak zamrkal a neviděl jsem ho. A podle mě, tohle to byl takový kousek spánkový paralýzy, kterou jsem mohl třeba mít, kdybych si to neuvědomil. To je vlastně blbost, protože ze spánkový paralýzy se jen tak probrat nemůžete. To není asi úplně reálný. Nikola spíše. Keď som bol raz doma sám a šiel som po pozeraní telky do izby a zapol som svetlo, tak potom sa zablesklo na modro
a nikde nič. A kroky a bol som celkom posratý. Byli ufouni, jo, je mi to úplně jasný, vole, modrý světlo, blikání, ufouni, kroky, ufouni, tma, ufouni, všechno. Hele, za všechno můžou ufouni. Noob Mr. CZ píše. Já jsem pařil Minecraft před 3 rokama na game týmu. Cápek napsal, že jsem kid a já jsem mu řekl, i když mě neslyšel, že jestli je takovej frajer, tak ať přijde a řekne mi to do očí. Prostě si to asi řekl jen tak pro sebe. V tu chvíli někdo strašně moc zakřičel a jebl 3x do dveří a já zalezl pod stůl s mým psem. A myslel jsem, že jsem tam byl tak 2 minuty, ale byl jsem tam 1 hodinu. Takhle, creepy by bylo, kdyby si takhle někomu zanadával a ne přímo, prostě jen tak pro sebe, jen tak bys to ze sebe vypustil. A najednou by ti naběhlo komando do bytu, že FBI open up, vole, a začali by střílet kulometem. Ale jestli ti přišly 2 minuty jako 1 hodina, to už je docela creepy. A já si pamatuju, že jednou jsme takhle vystrašili mýho kámoše, ne na vozejku. A on jel na záchod a reálně jako by byl zpátky za 5 minut, že za 5 minut byl hotovej. A my, kámo, to by to trvalo strašně dlouho a on má, jak se tomu říká, on má od narození mozkovou dětskou obrnu. On se vlastně vrátil z toho záchoda, on k nám přijel a on se zasekává tak nějak. No a my na něj, hej ty vole, to by to trvalo 45 minut a on úplně, fakt? A my, ty vole, čekáme tady strašně dlouho a on, tak sorry hoši, já nechtěl. A věřil prostě chvíli tomu, že tam bylo opravdu 45 minut. Dámy a pánové, já si myslím, že by to pro tady to video bylo všechno. Já vím, bylo to spíš takový chillový, trochu hororový, trochu strašidelný, ale někdy příště se můžeme přímo koncentrovat a věnovat nějakým strašidelným historkám a příběhům na internetu, nebo co mi třeba napíšete pod tady to video. A rozhodně můžeme se podívat i na tu spánkovou paralýzu. Vím, že o tom je dost videí, ale myslím si, že můj takový upřímný amatérský pohled by možná někomu udělal radost, protože většina z nás jsme v většině věcech amatéři. Nicméně, já děkuju, že jste koukali na tady to video, budu velice rád, když tady zanecháte like, odběr a zvoneček, budu taky velice rád, když se podíváte do popisu videa, kde máte odkaz na Suffer Games, sponzor dnešního videa, a když dáte follow na Instagram, podíváte se do popisu videa na merch, když se ho objednáš, budeš patřit do naší silný YouTube community, no a díky, že jste sledovali, díky, že lajkujete, sledujete, dejte like, pokud jste ještě nedali a video se vám líbilo, díky, že jste tady byli až do konce. No a zatím čus.